Takže čau lidi, vítejte už dneska jsem tady opět s Honzou. A dneska tady budeme opět hrát to malování, takže teďka malé Honza může začít. Takže maluju... Bílo. What? Co to má jako být? Počkat, je to tohle? Ne? Ne, Honzo! Fuj! To jsou podvody! Mě to předtím vykoplo. Takže jo lidi, asi si dáme ještě nějakou jinou hru, takže chvilku... A ještě hrajeme. Tak si ještě na chvilku zahrajeme. Takže Honzo vybral ho přeju k výhře. Ty Honzo vidíš, co teďka maluju? Takže tady jako takový místo, do čeho se to zapojuje a tady takový, do čeho se to zapojuje. A hlavně tohle. To je kabel? Co? No jo, určitě. Kabel? No, ovšem, že Honzo. Jo, je to kabel. Honzo, jak tam má tu výhru, co? Hlasovat pro... Asi začnu hlasovat pro vyhození. Takže... Dobře. Jo. What? Tak tohle vypadá housenka? Housenka. Tak tohle nevím, co má jako být. Jo, už vím, jasný. Je to tohle. No. Ježiš, já nevím, co z toho si mám vybrat, tak vyberem tohle. Ale já nevím, jak to mám namalovat. Ne, to je tak těžká věc. Takže nějak takhle to vypadá. Jde z toho jako naše oblíbené věci, takže tohle. Jo, takže ti je jasný, jako k čemu to slouží určitě. Tak. Takhle na to někdo jako může hrát. Ne, trumpeta to není. Já nevím, jak ti to popsat. Je to doufám to, co si myslím. Určitě to musí být ono. Tak teď ti to musí být už jasný. Jsou tam takové jako dírky. Ne, to není. Jsou tam jako takové dírky, do kterých dáváš prst, aby to vydávalo ten... Aby to... Tak, můžeš kreslit. Tak, a pokračujeme v natáčení. Tak, můžeme natáčet. Takže, co tady máš? Co to kreslíš, Honzo? Kolo? Co to jako je? To je pusa. Červ. What? Kytka. Au. Co to jako je? Tohle. Co to jako je? Proč? Tak to nechápu. Co to má být? Není nápovědy všechny. Tři. P. Co začíná na P? What? Co to má být? To má jako být nějaký... P. Na P a takováhle divná věc. Počkat, není to... Tohle? Ne. What? Tak to nevím, co má. Co to je? Co
Pneumatika. Tohle, že byla Honzo pneumatika. A. Takže. Takhle. Tak tohle ti bude určitě jasný. No. Tak a už ani nemusím kreslit. Už zase jo. No. Tak, hodina to není, Honzo. Ale já ti potom dám nějakou nápovědu, jako menší, jo? Tak a teď už ti to musí jako být jasný. Jsou to tyhle, je to tahle věc. Tak schválně si to uhodneš. Honzo, máš to na ruce. Jo, jo, tohle je ruka, jo? Abys jako... To, nej, to není hra, to je nějaký. Honzo. Hodinky? Ne, hodinky to nejsou. Tak OK, Honzo, vyhrál jsi už opět. Ale Honzo, už vedu o dva body, jo? Jako aby mezi náma bylo jasno. Ale švestky. Tak co to bude tentokrát? Hodina, Honzo si tam napsal. What? Počkat. Jo, je to tohle. Dýka. Nůž. No jistě. Regulérní blázen, no prostě. To těstuje, takže. Tak dáme tohle. Jako vím, že tam to bys určitě uhodl, protože to znáš, ale tohle to bude aspoň něco. No to bude spíš stejně těžké, nebo možná i lehčí. Tak. Skladnička. Ne. Ta není tak ozdobná. Ta není tak ozdobná. Pohár? Jo, máš rechta, dechta, jen dechta. Tak, výborně. Jdeme pokračovat. Teď je na řadě Honza Player 1, 2, 3. Co to jako je? Čára. Čárka. Klad. Co to je? Jo, možná už vím. Je to tohle? Ne. Není on toho nápovědy. Co to jako je? J? Něco na J? To je jednoduchý jak facka. Jo, to známe. Tak k tomu něco ještě přikresli, jak mám vidět? J, na J něco. A jasný. Je to jehlan. Je boj. Tak. Takže. Takhle tady jako nakreslíme, aby to jako z toho bylo dobře poznat. Takže tohle je jako, jako jedna věc. Jo. Takhle to má tohle. Takhle je v tom nějaký nápoj. Jo. Takhle je v tom jako nějaký nápoj, který se z toho lije. No, co to jako je? Který se z toho lije do té věci, kterou máš uhodnout. Co? Ne. Ježíš, počkat, ne. Ne, hrý, bravo. Tak, výborně. Tak, dáme asi poslední slovo teďka.
Teď je na řadě Honza Player 1, 2, 3. Tak tohle bude asi poslední slovo, tak co to bude? Nemám šajna, co by to jako mělo být. Hora? Tohle musím uhodnout, nesmí být poslední slovo, který neuhodnu. What the hell? Nemám co dodat. Honzo, jestli to je... Ty mě nápovědu nějakou. Co by to mohlo být? To vypadá jako nějaká divná věc, hrozně. Tak. Ty vole, já nevím, tohle může být... Kam? Jo. Kamenná věžička, ne. Hora. Dej mi Honzo chvilku, počkej. Tohle lidi musím uhodnout, tohle bude hodně těžký. Já bych ještě nějakou spadla odpověď, takže můžu dát další napověď. Já nevím, co bych měl na to, já to typnu, hele. Nedávej mi nápovědu, já to typnu. Já jsem si skoro až jistý, že to je kostka. 10, tak. 9, co by to mohlo být? Ty mě zapíšeš nebo na tu 3, 2, ne, já jsem to napsal. Co to bylo? Je to koště. Já jsem to věděl, já jsem to chtěl napsat až na poslední chvíli, já jsem to napsal blbě, ne. Takže jo lidi, tohle asi bude pro dnešní video všechno, my se s vámi loučíme, dejte like, odběr a čau čau.